Tramborci, čau. Dlužím vám ještě jedno video, a to sice losování o kartu Hot Prospect Trio, která je tato. Přesný čas 15:14. Pondělí. Zrovna jsem dotřídil karty a tady do příspěvku napíšu, že losuju o Trio. No, 15:14. Tak, je to Colorado. New Jersey. A Detroit. Přesně jak jsou na té kartě. No, budeme losovat třikrát. Kdo je po třetím losování na prvním místě, získává kartu. Jednou, po druhý, po třetí, a karta připadá týmu Colorado Avalanche. Třikrát losovaný, jdu to nahrát. Mějte se, čau.